Jdeme proti, hned jdeme proti, neskojíme. Dane, makej. Aťo, dáme to hodně. A bojujeme, pořád. Dane, vrej, manete, pojď. Dane, to dřív. Michale, já tam budu klíčkovat, koleně. Pojď. Jede malé, obrana. Aťo, co děláš za rudy, hraj zálu. Máte, čeho se bojíš? Máte, tady nikomu. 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 Jako nepoznáš barvu dresu zase, až se takovouhle hovadinu udělá, zahrá tu do prostředka. Rozehráváme, Páťo. Jdeme, běžíme hned, jdeme, pojď. Tady zůstane ta pětka, vážu Patrikova, Petro znova. Dobře to bylo, dobře. A hned. Hezky, to je ono. Jepo, jepo. Horně, ale to je náhoda. Tady sami, vykoukáte. Vykoukáte normálně, co se bude dít. Matriku. Jepo, jdou hrát, pojď. To je ono, hele. Hele, Patriku, tam ten je tvůj, ten prostřední, jo, ten je tvůj. Klidová, obrán, ten je tvůj, co má balon. Tak, dobře, jde, stávej. Patrik! Ještě si to dáme, Patriku, ještě si to dáme, škoda. Ze záru Patriku, Patriku, jde tam. Dobrá, ze záru, Štěpáne, ty taky. Před bránu. Michale, Michale! Michale! Do něj, do něj! Dobře, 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 Jeden jde zase přes tři, jo, přes celou stranu. Napěhne Davide. Davide, vaka. Vypojďme hned. Dojde, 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 d
Štěpo. Já jdeme tam. Jdeme tam, jdeme tam! Richarde! Hezkej! Davide, to je. Říkám, my budeme to hrát do prostředí, ale to náhrají do právní brány. Štěpo, pojď si. Tak dej hlavičku laskavě. Davide, Davide, k němu. Pojď, první. Kluci, chytěte si. A ta půjde sám, Gabi, vaka. Ondro, pojď ten tady. Aleši, tady půjde taky, ale. Filipa házejícího, Filipa házejícího. Jdem. Hrajem, hrajem. Kluci, chytěte si, jdete tam dva. Štěpáne, zvíš si, jo, zvíš si. Štěpán. A hned dole, Ondra, Ondra, pojď. Ondro, jdi si sám! Jdi jak do brány! Jdi tam tělo! Pojď pořád, Adame,
Ale, Filipe, natáhněte to do brány.
Štěpáne, vyber si Michala nebo Štěpána, Štěpána, dobrá. Tak, ještě pohned. Nevadí, nevadí, dobře, ale.